Mistrovství světa v ledním hokeji 2012 na Rádiu Hej. Ve finských Helsinkách se pořadatelé rozhodli, že co nejvíce zpříjemní účast na hokejovém mistrovství jednotlivým týmům. Celky hrající v hlavním městě Finska si tak mohli vybrat píseň, která bude znít poté, co vstřelí gól. V Hartwall aréně se tak linou rozličné zvuky. Asi nejkurioznější píseň si vybrali Bělorusové. Poté, co Bělorusové vstřelí gól, tak hraje píseň od skupiny Pesňáry Kasy Jaskanjušinu z roku 1971. Takové národní cítění, jako projevili Bělorusové, už ovšem nepředvedli Kazaši. Pokud Kazachstán dá gól, tak se ozývají Kysáci a Heavens on Fire. Kanada ta naopak sadila na osvědčenou klasiku, a tak když se prosadí střelci Javorového listu, zní kapela Blur. Oblíbenou hokejovou písní slaví gól také Spojené státy americké. Góly zámořské velmoci opěvuje kapela The Fratellis a píseň Chelsea Dagger. Švýcaři si nechávají hrát po svém gólu písničku Levels, Francouzi Kernkraft. To Slováci ti mají speciální hokejovou píseň, která se jmenuje Nech Bože dá. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby viac na nás nikde zabudol. A co si vybrali obhajci titulu domácí Finové? Kapelu Teres Betony a píseň Taivas Lie Tulta. Těžko říci, co by si vybrali svěřenci Alojze Hadamčíka. Ve Stockholmu český reprezentační tým možnost volby nemá. Pohodový den s Rádiem Hej vám přeje Tomáš Petr. Rádio Hej. Rock a sport. Rock a sport.